Letošní v pořadí už druhý ročník judistického turnaje Velkáč Cup 2012 zaplnil tělocvičnu základní školy ve Velkém Březně do posledního místečka. A není se čemu divit, vždyť jen zápasníků tu bylo na 85. Ti, kteří je přijali podpořit, pak usedli na připravené lavice a žíněnky. Vytvořili tak v hale atmosféru profesionálního turnaje, při kterém jde o všechno. Můžeme závodit a aspoň se můžeme pobavit. Abych se poprvé za tento rok poprala. Aby ses poprala, pereš se ráda? Docela jo. Na závodech. A co to je za závody, nebo je to pro tebe důležitý? Tak je to turnaj, tak celkem jo. Mezi malými sportovci byla dokonce i 4letá dívenka, která už v tak nízkém věku měla možnost zakusit na vlastní kůži pořádný zápas. A to je také smyslem Velkáč Cupu. Soutěží podle pravidel Českého svazu juda. Ty nejmenší mají pravidla upravený tak, aby se jim to judo zpřístupnilo, aby věděli, jak se mají chovat na žíněnce, na tatami, na bojišti, přiznat porážku a v podstatě, aby se zdokonalili v judu jako takovém i na té sportovní úrovni. Ukočírovat tolik dětí není vůbec jednoduché. Naštěstí jsou všechny zvyklé na disciplínu a trenéra, proto bedlivě poslouchali. Úderem 10. hodiny pak samotný turnaj odstartoval. Dobrý den, ještě jednou. Chtěl bych vás tímto přivítat na Judo Velkáč Cup 2012. Naše pozvání přijali 3 oddíly z Ústí nad Labem, Severu Ústí nad Labem, Vyhlídka Ústí nad Labem a Judo Ústí nad Labem. A samozřejmě také oddíl z Rumburku a samozřejmě nechybí oddíl Judo základní škola Velké Březno. Na tatami se střídali jedna dvojice za druhou. Rozhodčí pak měli často velmi těžký úkol určit vítěze. Někdy byly síly totiž velmi vyrovnané a rozhodovali tak skutečně maličkosti. Za celým sportovním dnem stojí především organizátoři a zároveň také vedoucí judistického oddílu ve Velkém Březně, manželé Bucharovi. Sami přiznávají, že je to mnohdy boj zařídit, skorigovat a naplánovat turnaj tak, aby vše dopadlo podle představ a nic nechybělo. Jak jistě vidíte, je tady kolem 100 závodníků, k tomu jsou tady rodiče, snažíme se sehnat i sponzory pro tyto závody, stejně tak nejenom medaile, ale i věcné dary, aby děti si odnášely z toho nejenom zážitky, ale samozřejmě i taky něco dobrého, sladkého a právě na krku tu medaili vytouženou. A tady už vidíte výsledky v jednotlivých kategoriích. Ti na prvních místech si právě například medaile rozhodně zasloužili. Utkat se mnohdy třeba poprvé v životě před takovým obecenstvem chce totiž pořádný kus odvahy. My si velice vážíme činnosti celého dílu pana Buchara a jeho manželky, protože oni byli zakladatelé tohoto oddílu, přišli sem k nám z Ústí nad Labem a jsme za to rádi samozřejmě. Obec dokonce přispívá do kasy judistů finanční částkou. Jak to ale vypadá, náklady mnohdy několikanásobně převyšují tuto finanční injekci. Jezdíme s dětmi od regionálních závodů, což je v oblasti od Chomutova až po Děčín, tak samozřejmě jezdíme s těmi většími, staršími dětmi přes celou republiku a i do zahraničí plánujeme samozřejmě jezdit, takže potom je to samozřejmě výlet na celý víkend a ty náklady, které k tomu jsou nemalé. Judo i tak dál ve Velkém Březně frčí. Potvrzuje to jak účast, tak i zájem některých sponzorů. A nezbývá proto doufat, že se tu na Velkáči Cupu za rok opět sejdeme, protože právě dětem přináší tento den uspokojení, pocit, že někam patří a něco umí. Utkání širé na Hanus, na Hanus,